Mně ta cesta vlastně k filmu je taková jakoby složitější, nebyla to vlastně ta první tvorba, kterou bych jako považoval za ten první krok. Vlastně jsem se k němu nějakým způsobem dopracoval. V zásadě jsem nějak inklinoval vždycky k nějakému tvorčímu psaní, a to už nějak před tím 18. rokem, a inklinoval jsem k nějakým výtvarným kategoriím. Zároveň jsem si přečet pár věcí, nikdy jsem moc do divadla nechodil, ale přečet jsem si pár věcí, které mě přišly zajímavé, jako třeba o Arthodovi a o Living Theatre a tyhle ty věci. A tak jsem prostě z nějakého podivného popudu 89. se rozhodl, že takový jako průnik všeho bude prostě studium režie na divadelní fakultě, tak jsem se přihlásil na divadelní fakultu a ve svých 18 letech jsem se stal studentem režie na divadelní fakultě v Brně. Ten divadelní režisér, ten student divadelní režie přichází daleko víc do styku prostě s hercem, jako s materiálem, a vlastně učí se pracovat prostě s hercem. Já mám pocit, že filmová škola, tak jak ji vnímám za těch pár let, co jsem tady, je vlastně napřažena k tomu přemýšlení, vytváření scénáře, přemýšlení filmovému, přemýšlení technickému, přemýšlení v řádu filmové řeči, ale vlastně takový ta práce s mizanscénou a práce s hercem si myslím, že je jistý druh, především teda samozřejmě v té hrané režii, jakoby jistý druh něčeho, co je jako podceněno. Já sám si uvědomuji, jak to bylo pro mě vždycky hrozně důležitý vlastně se s těma lidma nějakým způsobem zžít, najít nějakou platformu, kde ta výměna funguje, najít nějaké společné záležitosti, a vlastně si úplně nedokážu představit, dneska už jsem schopen, i když přijedu někam jako hostující režisér, tak už vím, co hledám, už vím, koho hledám, dokážu si ty lidi nějakým způsobem přitáhnout, ale na začátku člověk potřebuje, když vlastně hledá ten svůj vlastní osobitý způsob vyjadřování, potřebuje zpřízněné lidi v tom týmu. Čili je to místo prostě pro setkávání, ta škola, je to místo, kde se vlastně ovlivňují mladší a starší, ovlivňují se pedagogové a studenti, já vnímám jejich vliv na mě stejně intenzivně třeba jako vliv můj na ně. Mají tady možnost se potkávat lidi, kteří by měli mít svým způsobem podobný zájem a podobný směr, a je to prostě takový kvas toho, ze kterého se dá prostě vybrat si daleko snáze, než když se člověk prostě pohybuje jen tak prostě po ulici. Ale že bych měl dojem, že ta škola může z někoho, kdo prostě nemá ten vnitřní tah někam nějaký, a nemá ten osobitý pohled na věc, že by dokázala to z někoho vykřesat, tak si myslím, že to je prostě ne, to nejde, to stejně nemá smysl. A stejně tak si myslím, že je úplně zásadní, aby se nacházeli lidé pro film a pro všechny vlastně obory i mimo tu školu, protože vlastně ať chceme nebo nechceme, tak se tady stejně nějakým způsobem kodifikuje nějaký postup. A on teda vždycky, nevždycky prostě to musí být invenční. A vlastně hrozně dobrý, když se to porušuje prostě. Protože pak prostě najednou přijde někdo, kdo přemýšlí jinak už jenom proto, že neprošel vlastně tím způsobem toho uvažování. Takže já bych zase umělecké školství jako primárně neadoroval. Myslím, že je to fajn příležitost pro lidi se potkat. A je tam větší šance se potkat s těmi správnými lidmi. Ale jakože by to byl jediný způsob, jak se stát umělcem, nebo vůbec jak se stát umělcem, tak to si teda úplně vnitřně nemyslím.